show budou speciální v tom, že nás budou roztahovat na motorce. Čus, další YouTube video a akorát zdravím Střebíče, kam jsem dorazil na dvoudenní ježdění exhibits. Je tady takovejhle setup, jsou to exibice z Podmol Brothers, takže budou se tady jezdit show jak kola, tak motorky. A show budou speciální v tom, že nás tady na ten skok, který tady můžete vidět za mnou, budou roztahovat na motorce. Je to taková dost scary věc, ale prostě když není možnost nějaký věže, nějaký rozjezdu, tak se to řeší tímhletím způsobem. A dneska je pátek, teď jsem akorát dorazil a první den probíhá charitativní exibice, to jest budeme jezdit pro nějaký domov, nějakou neziskovku, co se stará o handicapovaný lidi, takže přijde asi 30 handicapovaných lidí a budeme tady pro ně skákat show celý odpoledne, kluci na motorkách je budou vozit na motorkách a tak dále a tak dále. A pak zítra v sobotu tady bude normální odpolední vystoupení pro lidi, co si koupí prostě stupenku a tady můžou posedět takhle, bude k tomu nějaký další programy, sám ani na něco všechno. Každopádně tenhle ten setup jsem jezdil už asi rok a půl zpátky na jedný show a je fakt dobrý, tady se dělat v podstatě všechny triky, takže na to se fakt dost těším. Jediný, co, čeho se trošku bojím, je to roztahování na té motorce, ale člověk po pár pokusech se jako do toho trošku dostane a pak už to není tak hrozný. Tak jo, jdem na to. Tohle je ta rampa, má na výšku asi cca 3 metry, takže už docela veliká a velký nafukovací dopad, takže tady by se měly dít celkem velký triky. Check the mic and make sure it sound right, boys. Měl jsem nějaký dotazy ohledně toho, jak jakoby odhadujeme rychlost tady na ten skok, jak nás roztahuje na té motorce, tak jak už jsem říkal, tak to je asi nejtěžší část toho skoku, pak ten trik už je ve finále kolikrát snazší, ale funguje to tak, že nás jakoby roztahnou na té motorce, my držíme v ruce takhle v dlani lano, který je takhle zamotaný kolem představce a na motorce vytočej
zařadí dvojku a vytočí plný plyn, takže jakoby ta motorka se nás roztahuje pořád dost podobně. Každopádně to většinou dělám tak, že si vemu ty rychlosti víc, pustím se tady někdy na konci toho koberce a pak si těsně před odrazem podle pocitu tak jako dobržďu. To už je opravdu čistě pocitový podle toho, jak prostě mi fouká vítr do obliče a tak, a podle toho si prostě dobrzdím a tu rychlost si doladím. Jak říkám, je to dost o pocitu, dost o takových jako, že zkušenostech, kolik toho člověk najezdil a prostě to člověk musí tipnout a věřit tomu svýmu odhadu. Takže jo, no, to roztahování je asi nejtěžší část. Dneska je sobota, dneska bude hlavní show a včera večer jsme jezdili ještě takový lehký trénink, dal jsem úplně nový trik, což potvrzuje, ten skok je fakt dobrý, fakt mi to sedí, dal jsem frontflip bar spin do no-handu, to jsem ještě nikdy jinde nedal a dnešek bude probíhat tak, že ve 3 se otevřou tady brány, přijdou lidi, v 5 bude první show freestyle motokrosařů, pak budeme my, pak bude další show motorek, pak zase my a pak to zakončí motorky. Takže takovýhle je harmonogram a mělo by to být dobrý, tak jdem na to. Všechno z tady toho videa. Vidíme se příště.